Tak čau. Takže, co mi udělalo naprosto největší radost v poslední době. Já bych vám teďka dal strašně rád tip na nějakou službu nebo web, na který jsem narazil, ale když tuhle otázku položíte člověku, kterých posledních několik měsíců od rána do večera intenzivně programuje novou verzi Nete, Tracy a především novou verzi Latte a vlastně nemá čas na vůbec nic jiného, ani v hlavě prostě nemá nic jiného, tak mě nezbývá, než odpovědět, být je to takový sebestředný, tak vlastně ano, mě největší radost udělalo to, že se podařilo vytvořit tu novou verzi a že ta nová verze Latte je vlastně hotová. A hlavně funguje fakt tak, jak jsem si přál. Je to bez jakýhokoliv kompromisu vytvořené úplně skvěle. Já jsem vlastně úplně kompletně přepisoval celý parser, z toho původního nezůstal ani řádek. A když uděláte takovýhle přepis, tak od té nové verze chcete jednu jedinou věc, aby fungovala identicky jako ta předchozí, aby to fungovalo stejně jako dvojka. To znamená, aby tam byla nějaká kompatibilita a aby byla 100% zachována funkčnost, která prostě se vyvíjela 15 let, ladila se a tak dále. Jo. No a když chcete, aby ta nová verze fungovala úplně stejně jako ta stará, tak to není věc, kterou byste udělali radost nějakému uživateli, takže o to větší radost to musím mít já, protože nikdo jiný už z toho mít radost nebude, že? Když je navíc zatím tak strašně moc práce. Já vlastně musím říct, že to je, co je skvělé, takže jsem se přitom naučil spoustu nových věcí. Jo, tam bylo čtyři takový velký témata, kterými se člověk musel prokousat, dali se většinou vyřešit třeba několika různými způsoby a úplně dalo se vydat odlišnými cestami. Já jsem většinou to udělal tak, že jsem všechny ty cesty prozkoumal, občas i třeba jako fakt zrealizoval 3 různý řešení a když jsem to měl hotové, tak jsem prostě vybral to jedno, které se ukázalo jako nejlepší a ty další zbylé jsem zahodil a šel jsem dál. Já jsem ten důvod, proč jsem vlastně přepisoval parser, vysvětloval na blogu, ale úplně jedno stručně řečeno, hele, to bylo jádro, který bylo přes 10 let starý a pochopitelně ten systém se za tu dobu strašně vyvinul a bylo potřeba modernizovat. Jo? Jako jádro, který vzniklo na nějaký PHP, možná 5.2, 5.3, tehdy byl svět fakt úplně jiný, takže bylo potřeba jádro zaktualizovat a já jsem si přál vytvořit skutečně jako plnohodnotný jazyk, plnohodnotnou gramatiku, mít tam plnohodnotný parser, tak jak když máte normální kompilátor jazyka. Navíc teda v PHPčku, v Lattečku jde o to, že tam se vlastně snoubí jako 2 jazyky. Tam máte jednak ten jazyk šablonovací, to znamená to HTML, XML, kterýmu to Latte rozumí. A plus je tam ten jazyk, který silně připomíná PHP, vychází z PHPčka, to je ten jazyk, který se používá v těch značkách, těch makrech. A musím říct, že právě vytváření parseru pro tenhle ten PHP-like jazyk byla věc, které jsem se nejvíc obával, tam jsem měl největší respekt, protože s ním se neměl vůbec žádnou praxi. V tomto případě ty možnosti, kudy se vydat, byly v podstatě 3. Za prvé najít si nějakou existující knihovnu, která umí generovat lexery, parsery, kompilátory. Nebo prostě udělat velký průzkum a napsat to na zelený louce. A nebo najít nějaký skeletony nebo nějaký základy, ze kterých by se dalo odrazit. A k té první možnosti já jsem skutečně zjistil, že pro PHP existuje perfektní generátor parserů, kompilátorů a tak. Ta knihovna se jmenuje ANTLR, a asi to je nějaká zkratka. A tahle ta cesta, u té cesty jsem měl trošku strach, že v chvíli, kdy se vlastně v kritické součásti Lattečka stanete závislí na 3. knihovně, jo, když tohle budu delegovat na 3. knihovnu, tak to jako nemusí být úplně šťastný. Jo. Dnes víme, co to je, když jste závislí na plynu nebo ropě, jaký to může mít konsekvence. Tady by se mohlo stát, že třeba u Nete, což víte vždycky, když vyšla nová verze PHP, tak už s předstihem ji podporovalo, tak tady by se mohlo stát, že třeba ti autoři vydají novou verzi s půlročním zpožděním a já bych s tím vlastně nic neudělal. Takže já jsem to bral jako možnost, kterou bych se radši nevydával. Navíc ten samotný generátor je třeba jako 4× větší, než bylo vlastně v té době Lattečko, ale to budíš. A možnost, že bych to programoval úplně od píky, tak sorry, to bych se na to prostě vysral. Jako. A tak jsem si říkal, OK, zkusím prozkoumat nějaký základy a samozřejmě mně se zdálo, že jako výborným základem by mohl být právě Nikićův PHP parser, protože to je známá knihovna, odladěná, běží na ní další super knihovny, jako třeba PHPStan a tak dále. Takže jsem si říkal, podívám se do útrob, prozkoumám to, protože tvořím jazyk, který je velmi podobný PHPčku, ale není to PHPčko a zkusím, jestli tady by se dalo, jestli odsud by se dalo odrazit. A musím říct, že jo, to ponoření do těch útrob byla jako velká škola. A vlastně jsem vytáhl kritické místo, kritické jádro, který parsuje to PHPčko, což tvoří zhruba 100-150 řádků kódu, který jsem dal do toho latéčka. A vtipný je, že přímo u tady té části jako Nikić tam píše, že vlastně i on ten kód převzal, že to je původně, já to tady mám napsané, že to je kód, který napsal nějaký Moriyuki Koizumi. A ten Moriyuki Koizumi tu část převzal z kódu, který napsal Masato Bito. Takže v kritickém jádru Latte je kód, u kterého mám určité podezření, že asi nikdo na světě neví, jak to funguje. Ale pozor, já jsem využil ještě jednu knihovnu, která vlastně jsem vytvořil formální gramatiku toho jazyka a využil jsem knihovnu, která ho převádí do PHP. A to je knihovna, jímž autorem je jednak už zmíněný Nikić a taky Antony Ferrara, což je jako celkem známý programátor pod nicknamem IRC Maxwell. A pozor, tady u té knihovny přímo v readme píšou, já jsem to nedávno dával i na Twitter, že tam je otázka, jako tam je napsáno, jak to funguje. A oni tam píšou, tyjo, nemáme páru. My jsme to jenom přeportovali z Cčka a portovali jsme to prostě do té doby, dokud to jako nefungovalo. Takže přátelé, asi chápete, proč jsem tak strašně rád, že to Latte je hotové a že to šlape jako hodinky. Tak čau. Nazdar, volám sa Riky Friedrich, niektorí z vás ma možno poznajú ako FCSBKK. A tu sú tri drobnosti, ktoré mi v poslednej dobe urobili radosť. V prvom rade konzola v Chrome. A veľmi často do nej copy-pastujem nejaký kód, spustím ho, pozriem sa, čo urobí. A veľmi dlho ma neskutočne štvalo, že keď som v tom kóde používal konštanty, tak mi ich Chrome konzola neumožnila predefinovať logicky. A tým pádom som buď ten svoj kód musel prepisovať z konštant na premenné, alebo som musel reloadovať stránku a podobne. V najnovšej verzii, myslím, že od Chromu 100 a vyššie, je možné konštanty v konzole predefinovať. Takže kľudne môžem urobiť toto a funguje to bez problémov. Druhá drobnosť sa objavila vo WebStorme. V najnovšej verzii pridali možnosť spúšťať shellové príkazy z readme priamo kliknutím na nejaké ikonky v Gatteri. Readme veľmi často obsahuje nejaké inštrukcie, ako projekt nainštalovať, ako ho rozbehať, ako spustiť nejaké veci. A toto je veľmi šikovná vec, ako to robiť bez toho, aby som to musel copy-pastovať zľava doprava medzi kódom a konzolou. Posledná drobnosť, ktorá mi urobila radosť, je v novom termináli, ktorý sa volá Warp. Je to celkom novinka, ja to v poslednej dobe testujem. Warp je plný úžasných drobností, drobných feature, ktoré užívateľia terminálov určite ocenia. Každopádne to, čo mne urobilo fakt radosť, čo ma pobavilo, je ich AI Command Search. V podstate to znamená, že môžem napísať nejaký príkaz ľudským jazykom, napríklad what version of node do I use, a ono mi to skúsi vygenerovať príkaz, ktorý urobí presne to, o čo som žiadal. Keď som to videl prvýkrát, tak ma hneď napadlo, že by to mohlo robiť veci ako oh shit git, kde sú ľudským jazykom popísané veci a preložené do nejakých gitových príkazov, tak som to skúsil a ono to fakt funguje. Toto je presne smer, ktorým by sa software mal uberať. Tak, to boli 3 drobnosti, ktoré mi v poslednej dobe urobili radosť. Koncerty. Najviac ma bavia kultúrne akcie. Je to kvôli tomu, že programovanie nie je tá náplň toho dňa. Treba žiť kultúrne. Mám rád sa vyžívať kultúrne. Pôjdem zase do Perpeta. Buď zajtra, alebo týždeň. Ahoj, tady Hrach. Tak měl jsem nahrát, co mě potěšilo v poslední době, tak jednoznačně krásný jaro, krásný stromy. Je to tady. Tak čus. Ahoj, já jsem Felix a mám radost. Mám radost z dětí, protože jsou zdraví a dělají bobky, velký smradlavý bobky, s toho mám moc radost. Mám radost z IT, protože mě to stále baví. Stále dělám open source, nějak v tom ještě vidím smysl a tak nějak mě to naplňuje. Hlavně už to nedělám sám, je nás prostě kupa, přidávají se i firmy, takže pokud máte firmu nebo někde pracujete ve firmě, klidně se můžete přidat i vy. Společně můžeme toho udělat daleko víc a bude to větší zábava. Navíc je léto, takže se dá kodit, bude léto, takže se bude dát kodit i venku. Čeká nás i Warpcamp, na ten se moc těším, určitě přijďte. A přemýšlím, kdybych měl tak něco vyzdvihnout v poslední době, s čím si hraju, tak je to Gitpod. Možná jste slyšeli spíš o GitHub Codespaces. Dá se říct, že je to něco, s čím teďka experimentuju, protože mám iPad a Gitpod i Codespaces fungují tak, že vy si vlastně otevřete Visual Studio Code v prohlížeči, ideálně. A to je vlastně celý. Všechno vám tam zpřístupnějí, terminál, kód, syntax highlighting, všechno tam je. A vy vlastně navážete tam, kde jste skončili. A je to super, nemusíte nic instalovat, všechno máte připravené, je tam docker, všechno si tam rozjedete, umí to forwardovat porty, takže můžete někomu poslat adresu a hnedka vidí, na čem pracujete. Celkem se mi líbí víc politika Gitpodu, protože přijde mi, že mají lepší pricing a taky podporují víc open source, takže jsem si hnedka zažádal o ten jejich open source plán, abych to právě mohl vyzkoušet na Contribute. A musím říct, že to je super, už si nic nemusím klonovat. Prostě to hnedka rozjedu na kliknutí a je to ready. Taky mě docela zajímá, s čím přijde JetBrains, s tím jejich nástrojem JetBrains Fleet, který by vlastně měl přinést to jejich IntelliJ, ten jejich skvělý jakoby systém právě do odlehčeného editoru, který by měl ideálně taky fungovat v prohlížeči, doufám, aspoň jsem to pochopil dobře. Takže na ten se moc těším, protože Visual Studio Code na PHP, řekněme si upřímně, není úplně jako PHPStan. Takže na to se moc těším, tak uvidíme. Tak jo, tak mějte se hezky, ať se daří. Ahoj, Honza Černý, a.k.a. Chemix a téma Happy. Tak jsem si vzpomněl, co mi za poslední dobu udělalo radost. Já používám Codyhouse, což je od jednoho italského dua systém komponent, ale zároveň k tomu mají právě i šablony hotový na nějaké jako větší už připravené celky a nedávno vydali novou šablonu pro administraci, která si myslím, že stojí určitě za nějaký zkouknutí, pár nějakých základních klikátek, nějaký datagridy, nějaký přepínátka, příprava na navigaci a případně nějaký formulářový prvky. Už je to jako celkem hodně předpřipravený, ale vlastně nic moc to neumí. Jejich výsledným produktem je HTML, CSS a troška JavaScriptu, a takže pro mě je to úplně ideální start pro to, abych já si ty věci vzal a dostal je potom do nějaký mý netí aplikace. Těch komponent oni mají nepřeberné množství, dá 385 dnes a každý týden uvolňují přibližně třeba 1-2, záleží, jak jsou produktivní. Někdy jich vydají za měsíc třeba 6-8, někdy více, někdy méně a jsou to moc hezky připravené komponenty. Zároveň k tomu mají takovej hezký webový rozhraní. Já třeba pro projekt Poslední Sobota mám tady poukládaný nějaký komponenty, ze kterých celý web potom skládám. když potom nějakým způsobem si rozkliknu tu komponentu, tak mám tady nějakým způsobem její vizuální reprezentaci, mám tady o ní nějakou infostránku a zároveň i nějaký kód. Důležitý je pro mě tohle malinký červený zaškrtávátko, který tu komponentu přidá do toho projektu, do té kategorie Saved, a já mám potom možnost v rámci nějakých globálních nastavení toho projektu si nastavit třeba barevnost nebo typografii, a pak je tady magický tlačítko export, který všechny ty komponenty, které jsem si tady jako nějakým způsobem naházel do bucketu, tak si můžu stáhnout a rozběhnout ve svém projektu. Tak to je, co mi za poslední dobu udělalo velkou radost. Nová velká šablona z projektu Codyhouse a moc se těším na další Urano landing page, která by měla přijít brzo. Určitě koukněte na jejich i dokumentační projekt, pár věcí ze staré školy, dashboard, obchod, nějaký gym. Určitě doporučuji zkouknout. Ahoj. Tohle je čirá radost. Samozřejmě nejde o to, že to jsou věci a máš si dělat radost jako pocitama. Ale jsou to věci, které ti umožní mít právě i ty zážitky z těch pocitů. Jediná taková jako přízemní věc asi je trenky značky Caterpillar, ochranné prostředky, velký nástroje a tak. No ale co už vážně dojemný je, co je fakt hodně dojemný, pozorňuju, je, že tady s pámi Čurina jsme si částečně vzali jako příklad. A tady se nám klube kanadská borůvka. A protože jsem o tom něco četl, tak ona nějaká něco samosprašná nebo něco takového, takže potřebuješ dvě vedle sebe. A tady je ta druhá. Potřebuji rašelinu, kterou vidíme, to je v pořádku, ale zdá se, že půda je příliš jílovitá, takže se s tím asi ještě budu muset srát a dát tam trochu písku. Ale pozor, nic nekončí. Tady to sice vypadá jako kus hadru a nějaký dřeva, ale už vidí, že tam něco prosvítá. A to, co tam prosvítá, je, hele, takhle, hele, nejlepší, hele, asi. To jsou, prosím tě, tamhle, tady myslím, že ta řetkvička. Ta řetkvička je dobrý, protože té hlíny je tady asi 5 cm, takže ta řetkvička, kurva, tam nešáru. Ta řetkvička. Ta řetkvička by asi mohla i jako vyrůst. Co se vám nepovedlo, tady měla být mrkev, i když tam teď koukám, že je to trochu vlajzá, člověče. Cibule ta je úplně špatná, tady je jedna, chudák, ale tohle to je špenát. A ten vypadá, že se mu fakt chce. Viď? Je to tak. Jo, a počkej, a tady, nevím, jsem o tom mluvil, tady mám svůj domácí čínský česnek. Fakt nevím, jsem to říkal. Oblíbená hesterka teďko. Jediná, kterou má. Na dlouho. Jak mi tady zůstaly ty česneky z dílu, tak jsem je sem naflákal a vypadá, že si ji možná i trochu chce. Takže domácí čínský česnek. Tak asi tak. Já musím říct, že jako uvědomit si, co člověkovi dělalo největší radost poslední dobou, je strašně těžký úkol, protože mě dělá radost něco úplně jako v podstatě skoro každý den. Takže radost mi udělala i tady ta Honzova výzva natočit video, co komu udělalo radost. Pro mě je to prostě přístup k životu. Ale nicméně, abych vám tady teda dal pár věcí, tak to začnu postupně zavírat. Největší radost mi samozřejmě udělala moje přítelkyně a já jsem teď stloukal postýlku, protože jdeme do finále, tak to musím říct upřímně, že mi udělalo hodně velkou radost, tak jako sám sobě. A potom kluci u nás na vývoji ve Freelu, když vlastně já to teďka natáčím, tady to video službou loom.com, která je jako skvělá, ale nicméně máme teďka k dispozici i zadávání úkolů a nějakou takovouhle cestou, že člověk natočí hlasovku nebo video. Takže jelikož to používám prakticky neustále, tak jsem rád, že budou moc i naši uživatelé Pak mi udělala radost tady ta partička na konferenci Project Restart, kterou jsem dával dohromady vlastně už před covidem, a tahle z té konference Project Restart, možná to uvidíte snad ještě v době před tím, než to bude a budete moc třeba přijít, tak já jsem si vždycky vysnil konferenci uspořádat, tak tady ta je o projektovém řízení a věcech, které se okolo toho vážou, takže tady třeba příklad z Alzy, tam příklad z rohlíků, jak stavit startup, stanování cílů, samozřejmě produktivita, motivace a změny v dnešní době od Mariana Jirínka, až po nějaký softovější témata, třeba kognitivní zkreslení, že se jako něco domníváme a tak dále, jak funguje mozek a tak. Takže já věřím, že to bude špica a zároveň teda je to velký boj. No a pak musím zmínit i film Vyšehrad, na kterém jsem byl minulý pátek. A byla to fakt, jako, nejsem úplně takový ten největší fotbalový fanoušek, ale i tak jsem se smál od začátku do konce. A kdo je fotbalový fanoušek, tak si myslím, že se bude smát ještě dvojnásob. Takže to je takových 5 věcí, na které jsem si tady nejvíc vzpomněl, když jsem si rekapituloval a co mi udělalo radost. Tak díky, Honzo, za cvičení. Nevím, tak asi dovolá na Madejře, jeďte taky, je to tam fajn. Je to tam taková pěkná příroda, ještě to jako není úplně takový jako znásilněný lidma. Tak tam, je to tam takový hezký, no. Pěkný výhledy, pláže. Mají signál skoro na celém ostrově, kromě tunelů. Myslím si, že by tam šlo i nějaký to namádění dát. Kdyby se mohly být to Chemixy. Mě dělá strašnou radost už dlouhé měsíce teda to, že skončila pandemie. Bohužel za cenu toho, že začala válka, ale tak bylo. Budiš. A jsem strašně rád za to, že se můžeme potkávat. Podívej se na tohle. Ještě před rokem bylo sci-fi a teď to tady máme. Potkali jsme se, bavíme se o programování a o všem jiném než programování. Aj o děvčatách, aj o chlapcoch, hudbe, aj o programování a programovacích jazykoch a odsadzování zdrojového kódu. Takže dojděte i vy příště. Môžem dať tutoriál? Môžem? Chcete sa naučiť hýzať ako profesionál? Ja som to teraz našiel na internete. Spravíme s prstov pištole, spojíme ich touto hranou, spojíme ich na špičkách, vložíme to do úst a z jazyka urobíme také Jčko. Poďme na to. A časom sa to dá vylepšiť. Skúšame to viackrát za sebou. Naučí sa hvízdať fakt každý. Ja som to nevedel. Tento tutoriál mi pomohol dostať sa na úrovni hvízdania minimálne na bod 4 z 10. Vyskúšajte pištole k sebe, zahnúť jazyk do ječka, fúknuť. Funguje to úplne každému pohlavie, muž, žena, všetci vedia hvízdať.